dobrý den, nebo čau prostě, ahoj, vítám vás z našeho videa. A dnešní video by bylo, že film druhý díl, protože, pardon, já jsem napsala jako třetí díl, takže to měl být druhý díl. Takže toto má být třetí díl, takže se strašně moc omlouvám. Že já jsem to tam napsala blbě. Jo, a kdyby něco, píšete mi všichni, že já chci si vyměnit balíček. No ale, kdyby něco, mám Facebook a jmenuji se Sofie Novosadová. A tam bychom se měli jako nějak domluvit třeba. A vy byste mi napsali do komentářů, prosím, kde bydlíte. Jo, tak a teda nebudu to fakt okecávat. A můžeme jít na to. Miláčku, co je? No můžu, já dneska potřebuji jít do práce, tak čau, čau. A jsem doma sám. Uděláme tady. Kde je ta modrá šťáva nebo něco? Ježiši, šťávočka. Jsem opilý. Bude vybrat. Už jsem zpátky. Kdo to tady udělal? Ježiši, to je tragédie. Kdo to tady udělal? Když si to byl manžel a vypil tu modrou šťávu, tak já se s ním asi brzy rozejdu. Nebo to je masakr velký. On je takový blbec, fakt. Já se s ním asi brzy rozejdu. Dindem. Dále. Čaus. Ty jsi tady furt. Modřeno, co tu děláš? Nic. Přišla jsem na návštěvu. Vidím, že tady máš pěkný bordel. No to máš, co máš ty povídat. Ty tam máš ještě větší bordel. Doma? Tak se podívej ke mně domů. Tak jo, teda jdeme. No vidíš, jak to tady máme hezky uklizené. No to teda nemáš, máš tam úplně velký bordel. No co ty máš jako vykládat? Jako, že si já nemůžu, vypadni z mojho bytu. Co já? No mě se ještě nechce vůbec. No tak mě nikdy nepřinutíš. Ty vyjede jak? Tak jo. Tě přinutím. No no. Tak. Goodbye. Aspoň vidíš, že se tak nemá na mě dovolovat. Manžel. Nějakým slabým. Dále. Čau, miláčku. Čau. Že ty jsi vypil tu modrou šťávu? Nevypil, ale vypil jsi. Au, co mě zhazuješ? Ale nezhazuju. A miláčku, no ty si tak brzy se ožerš ještě víc. Večer. No, já už musím miláčku do práce, tak čau. Zase potřeboval do práce. Potřebuju to tady k vyzlačuš se, koupám se a jdeme spát. Takže, doufám, že se vám video líbilo, a i ten třetí díl tento. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, koment. Jo, takové při konci malé informace. Kdo si chce vyměnit ten balíček, tak můžu jen s tím doma Facebook, protože
já nemám Skype, Hangouts, e-mail a tak prostě. Tak prosím, abych vás to o tom poprosila. Tesí TV mi píše, LPS Alex mi píše a ještě jedna, LPS Alex mi píše, že já chci prostě si vyměnit balíček, no ale když mi nenapíšete, kde bydlíte, a já jsem napsala LPS Tesí, kde bydlím, no a ona mi normálně neodepsala, jako toto nesmí takhle být. Takže buď přes Facebook, anebo nic, jako, nebo přes komentář. Ale já vám nehodlám napsat, jako jsme se první domluvili, kde bydlíme a prostě a pak bychom si napsali adresu na papír třeba a poslali bychom si LPS.